Kde je to naše baby krásný? Ale je tu moc tma. Kde se tu přidává světlo? Oj. Ali, teraz ty chceš babyskovat Natálku? Natálku, teraz on se chce vymeniť. Natálku, teraz ty si tam sadni a Alex bude teba voziť. No, sadni si tam. Be my baby. Hovorí be my baby. Buď moje baby. Kam ideš, Ali, s tým? Kam s tým ideš? Bude z něho dobrý otec. Máš baby, Ali, tam. Máš tam baby. Počkej. Ali, to se ti tak líbí? Panenka kočárku. Na ty neho. Tak se měnuj kočárek, jenom panenku. Nemáš Sofinku? A autíčko, pozor, autíčko jde do kočárku. Nebo pod kočárek. Všetky hračky si dá okolo sebe, jako vždy. Babka, Petr, Hana, Mík. No.